Klatovská třída Plzeň. V úseku od synagogy ve směru na Klatovy začala avizovaná oprava silnice 1/27. Tvoří se kolony, řidiči hledají cesty, kudy to objedou, a je to složité. V současné chvíli realizujeme první etapu. Ta první etapa započala 5. července, skončí 19. července a je to etapa od synagogy po ulici Tylova. Druhá etapa bude od Tylovy ulice do Borské ulice. Tato etapa by měla skončit 2.8. letošního roku. 3. a 4.8. letošního roku budeme potom realizovat vlastní úpravu křižovatky Borská. Následně bude úsek mezi Borskou ulicí a ulicí Zikmunda Wintra. Ten by měl skončit 16.8. a ve dnech 17. a 18.8. bychom potom opravovali křižovatku se Sukovou ulicí. Celkem se jedná o 4 etapy v úseku dlouhém necelé 2 km. Náklady na opravu převyšují 17 milionů korun bez DPH. Musí se to udělat. No. Tak musí se to tady opravit, aby to tady potom fungovalo dobře zase další léta. Tak jako. Je to nutný, tak to tak je. No. Od 19.8. do 31.8. budeme realizovat opravu průtahu nebo té části té komunikace od Zikmunda Wintra do ulice Suková. Po celou dobu se může použít nebo používat objízdná trasa, která vede přes ulici Přemyslova, Domažlická, Folmavská do ulice Suková. Pro řidiče je to velká komplikace. Už z toho důvodu, že Plzeň je rozkopaná na více místech, například v Lidické ulici a na Koterovské třídě. No, tak je to podle mě blbě naplánovaný, no. Mělo by se to dělat postupně průběžně během roku, no, a ne takhle o prázdninách, že jo. No. Je to veliká komplikace, bohužel ta komunikace už je dneska ve stavu, kdy je třeba ji opravit, aby ta následná oprava nebyla nějak moc drahá. Opravujeme dvě vrstvy, ložnou a obrusnou vrstvu v tloušce 12 cm a obnovujeme vodorovné dopravní značení. Objízdná trasa z Lochotína na Borská pole je přitom dlouhá 8 km. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK.